Když jsme jenom mohli, tak se můžu připoutnout. Mě píšu vždycky rozpis, jak jsem mám ten den na program. Trestní věci obžalovaného pana Jana Košky. Vstupte prosím do jednací síně číslo 138. To je postupně. Tak ještě prosím, půjďte pana státního zástupce, to bylo jako vrátit, kde jste prosím. Půjďte na přípravu, pane obžalovaný, se tedy ptám, jestli je trváno na podrobné učení obžaloby, nebo stačí přednes obžaloby ve zkráceném ukazujícím znění. Z mého pohledu stačí zkrácené znění, v podstatě tedy je pro mě důležitá právní kvalifikace. Jak pan státní zástupce popíše, jestli se Já se určitě dohodnu s koaličními partnery dneska, jako zde zítra. Já jsem v tuto chvíli spodval samozřejmě, jak si nešťastný to, co se stalo. Je to stará záležitost z 2009, což od té doby uplynulo strašně moc let a od té doby se můžu opustit cesty a nevidím důvod. Samozřejmě tady co se stalo. Určitě samozřejmě k tomu jsme pomohli i média, protože tady ten hon na mě je strašný a nemyslím si, že je to velmi příjemné pro všechny normální běžné lidi, kteří je v klubu. Vy jste to dozvěděli spolu s stranicí, že jste obviněni. Já bych rád využil této příležitosti k tomu, abych vyzdvihl práci kolegyně Terezy Mahátkové, která se podílela na zpracování obžaloby a svou příkladnou prací přispěla k tomu, že desítky lidí byly postaveny před soud. Co se týká pana Krkošky, byl to řadový manažer. Já chápu, že pro vás je ten případ zajímavý s ohledem na jeho současnou politickou funkci. Nicméně z pohledu spravedlnosti já mám pocit, že bylo učiněno zadost. My zvážíme, jestli budeme podávat odvolání, ale kvůli rozdílu 50 000 korun předpokládám, že podávat nebudeme. Takže peněžitý trest dostatečný? Peněžitý trest jako samostatný trest ohledem na všechny ty okolnosti, které jsem zmínil v závěrečné řeči, kterou jste mohli sledovat, já považuji za naprosto adekvátní. A musíme vnímat i to, že musí být rozhodováno v nějaké linii v souvislosti s těmi dalšími obviněnými. Nebylo by prostě spravedlivé, aby někdo jenom proto, že zastával politickou funkci, dostal nějaký exemplární trest, to určitě nechceme. Přesto ten návrh byl jiný, toho trestu. Ano, byl. Ten rozdíl je 50 000 korun a jak jsem zmínil, budeme zvažovat, jestli je vůbec účelné to odvolání podávat, vzhledem k tomu, že ten rozdíl je poměrně malý. Na druhou stranu to, co říkala obhajoba, 7 let trestního stíhání, vlastně i teď, dejme tomu, možná ohrožení té politické kariéry, tak není to samodostatečným trestem, bylo nutné ještě ukládat i ten peněžitý? Ano. Bylo to něco kolem 850 000 korun. Děkujeme. Děkuji.